Jeli jsme do Vítkovic s úmyslem začít aktivně. Viděli jsme, že Vítkovice nejsou v nějakým dobrým rozpoložení, mají hodně zraněných hráčů. Poslední zápasy prohrávali, nám se začalo dařit, bodovali jsme, chtěli jsme tady hrát aktivní hokej, to si nám držilo asi prvních 10 minut. Potom jsme od toho trošku ustoupili, druhá třetina z naší strany katastrofa, spousta vyloučených. A i když jsme se třetí třetinu v závěru snažili, tak celý zápas vlastně se odehrával po vstřelené brance 1-0, což je neakceptovatelné. Máme, myslím si, dneska výborný výkon pro Maxwell, celá obrana i starší hráči v útoku, ale začíná mě, nebo vadí mě a budu řešit zítra některé hráči, které jsme přivedli a které nesplňují požadavky, takže jsem nespokojen s tímto vývojem. Nedali jsme branku, máme silný útok, máme si myslím kvalitní 4 útoky, pak jsme utáhli na 3 útoky, kdy opravdu jsme měli si vyvinout nějaký tlak a mít šance, bohužel se to nestalo, takže jsem nespokojen a vyvodím z toho důsledky. Teďka. Já děkuji panu Rohlíkovi a o zhodnocení poprosím Jakuba Petra. To řeknu takhle. Před koncem jsem si říkal to, co tady opakuju už 3 měsíce, že na jeden gol se nedá vyhrát a je pravda, že pak tam těma oslabeníma jsme začali tu hru přizpůsobovat tomu, aby jsme si vlastně řekli ten opak, že na jeden gol se dá vyhrát. Ten vývoj v první třetině, myslím, že je takové oťukávání, u nás zvýšený hlas v kabině, protože přesně to, co se dělo v Liberci, co se dělo v Litvinově, silný na defenzivní straně, minimum chyb, ale prostě tou černou věcí tam nikdo moc nechce hrát. Jo. Tam my získáme kotouč a pak se jeden dívá na druhého, kdo. Takže tam byl nejprve zvýšený hlas a pak tam bylo řečeno, že je to desáté kolo České extraligy, není to finále mistrovství světa, ani finále Stanley Cupu, prostě je na čase, aby jsme si ten hokej více užívali. A já si myslím, že se to začalo dít do té druhé třetiny, ale je pravdou, že po konci té druhé třetiny jsem si říkal, že ty šance, které jsme nevyužili, že na to můžeme být potrestáni, že jsme trošku tu štěstěnou urazili, protože tam byly tutovky, bylo to Šturcík tam měl dvě určitě, byla tam střelba ze slotu, ten tlak. Ta třetina se mě líbila, ten hokej mě bavil, takhle to řeknu, v té druhé třetině, možná naše nejlepší v extralize, dosavadním průběhu sezóny extraligové. A v té třetí se ukázalo to, co o tom týmu víme, a to je jeho obrovský charakter všech hráčů. 3 ubráněná oslabení v řadě, silný osudní souboj, blokované střely, přebrankový prostor. To nás charakterizuje, to víme, na to jsem pyšný na ty kluky, když to je po vyhraném prohraném zápase, jsem to říkal v pátek v Liberci, ale za ty 2 góly, jako s tím já mám problém a dál se budu opakovat, s tím musíme pracovat. Děkuji oběma trenérům za úvodní hodnocení a poprosím vás o dotazy. Prosím, že je to rychle, nicméně tady pan Rohlík naznačil, že není spokojený s útočníky, vy to říkáte taky, tak nečehnete si nějaké borce hned tady po zápase, aby to hůba rozhodnou zůstat. Pana Rohlíka komunního. I to je možný, zítra si zavoláme. Jakube? My jsme si volali ten. Ne, tak jako u nás samozřejmě. A možná ten dotaz budete mít jako manažer, by ho měli určitě na novou posilu, tak já vás možná předběhnu. Tam bylo určitě vidět, že i když... Takhle musím říct, z trenerského pohledu pro nás s Pavlem Trnkou určitě byla radost se na Jena dívat. Sklidnění hry, chytré přihrávky, to je to, co mě vždycky na hokej bavilo a baví. A vždycky, když jsme trénovali juniorku tady proti sobě, tak jsme měli taková mužstva, ať už Pardubice, Vítkovice, že určitě jsme nebyli na 13 kolech, teďka už více, ale po tolika kolech. A on je zrovna ten, který to může uklidnit tu hru a ten hokej je potom zábavnější. A myslím, že to tam bylo vidět, když byl v těžké pozici, že vlastně jeden trénink a třetí den potom přiletu je vždycky ten nejkritičtější, ale tak my teď asi nevíme, jestli budeme plánovat nějaké výměny, ale tam máme si zítra ven. Přesně tak.